Hoteliéři v Česku momentálně hledají způsob, jak se vypořádat s následky pandemie a pokrýt alespoň základní výdaje. A řešením je i to, že své prázdné pokoje začaly nabízet k dlouhodobým pronájmům. Za pokoj s koupelnou chtějí v průměru 9 000 korun měsíčně a nájemné zahrnuje i týdenní úklid. Podle realitních expertů se ale u nás taková služba neuchytí. Manželská postel, televize, minibar, trezor a vlastní koupelna za 9 900 korun měsíčně včetně energií vám takový hotelový pokoj může říkat až na půl roku, pane. V rámci toho, řekněme, pronájmu nabízíme i úklidové služby. Pokud by ale hosté chtěli v koupelně denně nová mejdlíčka nebo pod polštářem bonbon, musí si připlatit. Stejně tak mohou nájemníci pouze mlsně pokukovat i po bowlingu, fit centru nebo snídaních. Takové služby už jsou navíc a tím pádem za příplatek. Jinak vše probíhá standardně, podepíše se smlouva, zaplatí kauce a může se bydlet. Má to ale několik ale. V hotelovém pokoji si neuvaříte, z minibaru se zřejmě nenajíte. Předpokládám taky, že na hotelu vám nedovolí ani křečka, natož psa. Hoteliéři ale hlásí zájem, přesto je. Pro nájmu využívají hlavně firmy, ale také rodiny, které rekonstruují dům, nebo ti, co dostali ze dne na den výpověď z bytu. Aktuálně máme obsazených tímto způsobem 25 pokojů. Jedná se spíše o pokrytí těch nějakých, řekněme, základních a fixních nákladů hotelů. Podle odborníků ale pár takových nájmů zdaleka všechny ztráty nepokryje. Třeba takový hotel s kapacitou 400 pokojů s průměrnou obsazeností 75% a cenou 1000 korun za noc přišel za 2,5 měsíce o zhruba 22 500 000 korun. Nabídky pro nájmu hotelových pokojů se v poslední době rozmohly především v zahraničí, například v Německu nebo Izraeli. Simona Šimková, Televize Nova.